Já pokryju teď tu levou, aby nenaběhli do lékárny. A pak bych to stáhnul třeba do hotelu, bych jim obsadil hotelu. Já mám být ten Kondra, já mám AK, takže pohoda na blízku. My jsme mohli vzít RPG, čo je jdou přes levou. Dva, dva jdu přes levou. Já se kouknu, než se jdu zadem. Furt jsou na tý levý, ty vole. Vypěte na levý. Koukáte na chlupatou? Mám tři strany, ty vole, co mám hlídat příče. Nemůžu nás obejmout, je tam někdo. Já tady jsem. Jo. Jde do baráku. Na Cčku. Maro. No, na Cčku jsou baráky. Aha, to je prostě. To bylo, to mi byla dům radši. Ty lékární jsou naši. Tam furt, ty vole. Hotelu, to je hotel. Pick up your med. Jo, jasně, je v, na Cčku dva v baráku jsou. Já spotted an enemy soldier, over. Skáču vás. No a ještě jeden tam je, sotra. Po něm nezvedne. Hale jo, minus. Oni teď půjdu na to Cčko baráku, jestli spavnovat. Jsou tam, no. Ziky, Destiny, tam je dva, tam jsou zase děti. Jeden jde dolů a druhý nahoru. Jsou pořád v slunce baráku. Je tam Destiny, v Cčkovém baráku. A ještě Ziky tam bude někde. Resli se, resli se. Smoukou to. Jde na mě. Mám dva, mám dva. Destiny ještě. Dobrý, jsou mě všichni, všichni jsou dole. Dáme rape, ne? Tak to Cčko, jo. Já to trochu vytáhnu, jo. Ale víš jak, jak to není moc. No, já ani to kryju tu dlouhou, jo. Já kryju levou, co mu vlastně. Lezu do pekla. Jdu kryj dlouhou. Už běží, běží, jsou naspotovaný. Tři běží průchodem. Je průchodem. Čtyři. No, čtyři tam. Jo, čtyři tam běží. A jako k tobě nebo k nám? Já tady držím dva. Koukám chlupatou. Před. Máš tam furt tu průchodu, tak ne. Minus HD, ale tam Destiny ještě, ale tam Destiny, oni se restují. Pacha, vycházej z našeho důchodu. HD minus. Liquid minus. Tam jsou. Hmm, tady nejsou vás. Dobrý Máro, tam to je. Já jsem tam koukne, jestli tam ještě někdo není spawnem. Kafe nebo. No, oni mi budou od Bčka určitě potom, že to oběhnu přes to Bčko. Minus liquid. Tak počkej, já na no, to víš, že tam tudy šel H2, on už je dole. Já jdu na Dčku i schody, jo. Jo. No, tam to kryte, já mám prostě chlupatou. Chlupatou a dlouho. Ale teď vám půjdu z dlouhý, nebo z dlouhý, to je na vaši stranu. Resli jste na Bčku. Půjčce jeden. Takhle na Bčku jsou resli, jo. Dva zůzka. Další vám zrovní se mu dát do průkadu. Tam to půjde, barák. Já zkusím z barák dát. Upatou si čumte. Mám peklo. No, to je v baráku. Co v hotelu? Je nahitovaný Destiny, to mě. Hází smoky. Řekněte, až to budu rozbíhat.
No, už budu plantovat asi. Dva minus. Ještě jeden tam je. Je krop, to je tam, 6 kytů. On to ještě žije, ty vole. On kach tam byl na jeho mrtvole, takže jo. To je potřeba. Máte to jsem nábojů, musím si vyměnit rychle kryt. Pojďte kluci, no. Pacha na peklo, jo. Kulíšce, voda. Dobře, ještě dva, ještě tři jsem jim, kluci, a je to. To je spolu do baráku. Taška bacha. Oh. Jsem mrtvej. Mám jednoho podmáčku. Je FM-komu, je FM-komu. Bacha jsou barák. Je FM-komu, je tam. Je nahitovaný. Jistěte, jistěte, já to kryju. No, nestihl jsem to? Jo. Tak to je dobrý budu. Dobrý. They fail. Ale přesně o tomhle mluvím, já jsem nice, nice, Luši, nice. Ale já jsem měl to defuzování a bouchnul grát a zabilo mě to a defuzilo se to.